Dobrý den, vítejte ve studiu Erudia. Naším hostem je pan Vít Horký ze společnosti Brand Embassy. Dobrý den. Vaše společnost je poměrně mladá. Jakým způsobem Brand Embassy, s jakou vizí byla založena? Tak Brand Embassy byla založena velmi překotně, vlastně v létě roku 2011, kdy vlastně po mých zkušenostech s podnikání v internetovém marketingu tady v Česku jsme se rozhodli s mými kolegy a partnery, chceme založit produkt nebo chceme spustit firmu, která by dokázala celosvětově vlastně pomáhat firmám s tím, aby se dokázali lépe bavit se svými zákazníky, kdekoliv ty zákazníci na internetu jsou. Můžete ještě konkrétnější, lépe bavit se zákazníky se chce určitě každý, že jo? Co to přinášíte konkrétně? Jasně. Brand Embassy je vlastně online nástroj, který pomáhá firmám, aby dokázali identifikovat a reagovat na nespokojené zákazníky, kteří vlastně jsou kdekoliv na takzvaném sociálním webu na internetu, to znamená na Facebooku, na Twitteru, na LinkedInu, v internetových diskuzích, na blozích. Takže vlastně Brand Embassy umožňuje těm firmám, aby posunuli svoji zákaznickou péči o takový stupínek dále dnes, když vlastně ty firmy se musí snažit pro to, aby uspokojili své zákazníky, kteří velmi často mají spoustu možností pro to, aby si mohli zanadávat, aby mohli vyjádřit svoji nespokojenost k firmám. Nechte nás trochu nahlídnout do té technologie v pozadí, protože umím si představit, že se dá vyhledat název firmy, o kterou jde, ale máte, do jaké míry jdete strojově dál? Máte seznam nevhodných výrazů nebo negativních konotací a ty podle toho dáváte prioritu? A nebo v podstatě je to o tom, že jakoukoliv zmínku té firmy dáte marketingovému manažerovi do počítače a on už si sám musí uvážit, jestli je to smysluplné se tomu věnovat nebo ne. Ten první krok je, aby ta značka nebo zaměstnanec té dané firmy vůbec objevil, že se nějaký zákazník na internetu vlastně baví o něm, může být nespokojený, může to být nějaká otázka a tak dále. Tím pádem my vlastně využíváme monitoringovací služby, které dokáží každý den vlastně vyhledávat až 50 milionů různých stránek na internetu a vlastně objevovat tyhle ty příspěvky a zákazníky. Očekávám, že jsou většinou buď blogy, nebo že jsou to sociální sítě, že to je tento typ. Přesně tak, velmi často jsou to blogy, diskuzní fóra a potom sociální sítě s největší zastoupení určitě Facebook a Twitter. A jak se teda zjistí, jestli si povídají pozitivně nebo negativně? Je to právě hrozně zajímavý, protože tímhletím monitorováním to teprve začíná. Ta hlavní cesta s těmi datami, s těmi daty vlastně v rámci Brand Embassy teprve začíná, protože my vlastně v těch dalších krocích automaticky analyzujeme tyhle ty příspěvky. To znamená, poznáváme na základě semantiky, jestli je příspěvek pravděpodobně pozitivně naladěn nebo negativně naladěn v určité značce. O to víc například zjišťujeme, kdo je ten daný zákazník, jestli ten zákazník už se značkou nějakým způsobem v historii se bavil. Takže zjišťujeme o něm co nejvíce informací a potom samozřejmě zjišťujeme, o čem ten příspěvek je. Takže dokážeme vyhledávat klíčová slova v tom příspěvku, dokážeme je například spojovat s jinými příspěvky v historii a tak dále a tím vlastně i například poznáváme, co jsou hlavní problémy, které zákazníci řeší na internetu ve spojitosti s nějakou firmou nebo produktem. Je to všechno automaticky nebo je tam nějaký podíl vašich analytiků nebo vaší ruční práce, která ještě dočeše to, co ten robot navrhne? Ten výsledný produkt je naprosto automatický. Nicméně k tomu, aby jsme dospěli vlastně k co nejvyšší kvalitě těchto výsledků, tak se na tom podílí spoustu analytiků, kteří vlastně musí ručně určovat vlastně význam určitých slov, význam určitých frází a tak dále. Například také na každém trhu, kde spouštíme Brand Embassy, tak děláme ručně vlastně databázy nejvýznamnějších blogerů například, nebo nejvíce aktivních lidí na sociálních sítích, kteří se často baví o nějakých produktech, nebo například děláme databázy nejvýznamnějších diskuzních fór a blogů na daném trhu. Tohle téma je docela eticky ošidné, protože je důležité, aby ta svoboda toho internetu a to, na co se lidé víc a víc opírají, že utíkají od marketingových sdělení reklamního typu k tomu, co si řeknou známí nebo co si řekne jejich komunita. A je velice důležité nenarušit tu autenticitu a pravdivost
toho sdělení. Hmm. Máme jako uživatel internetu jistotu, že nástroje vašeho typu nepovedou k tomu, že se začnou objevovat záhadní uživatelé, kteří budou říkat, všechno je hezké a růžové a není to pravda a podobně. Já musím říct, že i jeden z mých největších důvodů, proč jsem vlastně přešel z práce v marketingu do práce na produktu, jako je Brand Embassy, byl ten, že jsem chtěl pomáhat právě zákazníkům a nechtěl jsem se podbízet nějakými reklamními informacemi nebo pobídkami. A my jsme se proto rozhodnuli, že od prvního dne existence Brand Embassy, tak Brand Embassy jako nástroj se kompletně řídí etickým kodexem, který vyvinula asociace, celosvětová asociace Word of Mouth Marketing Association, která vlastně naprosto jasně říká, jak by se firmy měly chovat pro to, aby dokázaly pomáhat těm zákazníkům a nikoli pouze ovlivňovat diskuze nebo ovlivňovat ty samotné zákazníky. Je sympatické, že teda slyším o tom, že existuje mezinárodní asociace Word of Mouth, to znamená to, co se o šeptandě vlastně. Nicméně, pokud bude klient používat váš nástroj, tak mám záruku, že se vždycky představí tím, že je placený zaměstnanec té firmy a nemusím se bát, že tam bude pod nějakými pseudonymy tohle je něco, co váš nástroj nepodporuje. Pochopil jsem to správně. Je to tak, že vlastně náš nástroj maximálními prostředky zamezuje, aby to dané firmy dělaly, ale tak, jak to už bývá i v klasické marketingové komunikaci nebo vůbec v komunikaci jakékoliv značky, je ve výsledku na té značce, jak využívá své nástroje pro komunikaci se svými zákazníky. Je to podobně, jako kdyby firma využívala telefon nebo e-mail pro to, aby spamovala zákazníky a tak dále. E-mail bohužel může být tím prostředkem, ale je opravdu na zodpovědnosti té firmy, jak se chová vůči svým zákazníkům a vůbec vůči společnosti jako takové. Jasně. Já se z jiného soudku, protože náš portál je o inspiraci pro začínající. Určitě si umím představit, že vaše elektronická kniha stížností může být velice, mít zajímavý ekonomický model a být velice rychle v zisku. Přece jenom ale jste mě překvapili tím, že míříte už po pár měsících na zahraniční trhy, že hledáte své zákazníky v Anglii, v Německu a podobně. Vy jste předtím měl už od 17 nějaké podnikatelské zkušenosti, ale přece jenom v 26 se pustit na tom, že začnu řídit biznis všude možně po Evropě není úplně jednoduché. Vy jste říkal, že vám pomohl i třeba akcelerátor. Co se vám zdá jako nejdůležitější v tom vašem rozhodnutí? Že jste získal tu jistotu toho, že se dá uřídit na několika regionech růst? Tak já bych vás možná opravil v tom, že žádnou jistotu nemám. A já myslím, že nikdo ani žádnou jistotu v podnikání nemůže. A bylo by to velmi nezdravé, kdyby nějaká jistota byla. Já jsem vždycky tak tu výkat... Neberete tu víru. Víru, tak víru mám bezmeznou, tak to jste se strefil. Vždycky jsem chtěl podnikat, vždycky jsem chtěl nějakým způsobem být u nějakého dobrodružství. Nedělám to primárně kvůli penězům, dělám to primárně kvůli tomu, aby jsem měl opravdu radost z toho, co dělám. A řekněme, že po těch zhruba 7-8 letech podnikání tady vlastně v České republice a na Slovensku jsem se rozhodl, že bych rád se podílel na nějakém mezinárodním nebo dokonce globálním projektu. Ale asi by to nebylo úplně jednoduché, kdybych neměl pomoc ostatních. Za prvé mám úžasné partnery ve firmě, pomocí kterých nebo z jejichž pomocí je možné vůbec realizovat vlastně a vůbec řídit 3 firmy najednou, což v současné době děláme. Dohromady máme teďka kolem 17 zaměstnanců in-house, takže nebylo by to úplně snadné, kdybych to dělal sám, určitě by to vůbec nebylo možné. Ale za druhé i ve vývoji vlastně té nové firmy Brand Embassy nám velmi pomohla účast vlastně v technologickém akcelerátoru, který se jmenoval Startup Yard a probíhal na podzim roku 2011. Co byl ten největší mentální posun, který jste udělal po absolvování akcelerátoru? Tím největším mentálním posunem asi bylo to, že my jsme se každý den setkávali hned s několika různými mentory nebo konzultanty, kteří první, co udělali, je, že například řekli, tak tomu absolutně nevěřím, tohle to je úplná blbost, s tím můžete jít někam. A člověka to najednou nastartovalo, aby o tom mnohem více přemýšlel, aby se ještě mnohem více snažil. A celý tým to opravdu nakoplo k tomu, aby dělal lepší výsledky. A tohle to nás i posunulo mnohem dál, protože jsme si zvykli se vyrovnávat s každodenními obtížemi a dokonce nás to dostávalo mnohem dále a dále. Dalo vám to i větší odvahu jít do té zahraniční expanze?
Neřekl bych, že odvahu, protože odvahu jsme měli asi úplně od začátku, ale dalo nám to reálné možnosti. Například akcelerátor, tříměsíční akcelerátor Startup Yard byl zakončen takzvaným investorským dnem, kde se projekty vlastně prezentovaly potenciálním investorům a ten investorský den za prvé probíhal tady v Praze, ale za druhé i v Londýně. Takže my jsme vlastně měli možnost se zúčastnit londýnské takovéhle akce. My jsme nestráceli čas a hned vlastně v nadcházejícím měsíci jsme tam strávili další vlastně 3 týdny. Zúčastnili jsme se 2 dalších konferencí, kde jsme se dostali mezi top 20 vlastně technologických startupů celosvětově. Takže vlastně dalo nám to určité odhodlání k tomu, aby jsme vlastně nad tou firmou nepřemýšleli jako nad českým projektem, ale nad globálním projektem. Jak se zakládá pobočka v Londýně? Co to obnáší, když máte mít nějakého styčného důstojníka, který bude spolehlivě prodávat software a pokud možno co nejdřív vydělá na ty náklady, které asi nejsou úplně malé? Tak určitě tím prvním krokem je, když chcete být aktivní v západní Evropě, musíte mít de facto založenou firmu v té dané zemi, tak abyste nevypadali, když to řeknu trošku pejorativně, jako firma z východní Evropy, čili z Prahy. Takže jako první věc je to, že jsme založili firmu, která je registrovaná přímo v Londýně, což vůbec složité nebylo, ale tím nejtěžším krokem je samozřejmě začít fungovat. Kolik to stálo za založení té firmy řádově? Založení firmy v Anglii stálo přibližně asi tak 1/5 toho, co stojí tady v České republice, protože nemáte žádný počáteční kapitál, který musíte vlastně vkládat do té firmy a partnerská společnost nebo společnost, která se specializuje na zakládání firem úplně nových, tak vás stojí přibližně od 10 000 do 30 000 korun. Tak to je sympatické. Jaké jsou další kroky? No a tím dalším a tím úplně nejtěžším krokem je samozřejmě etablovat se na tom trhu. Což firma z České republiky vůbec nemá lehké. Samozřejmě musíte umět perfektně anglicky, musíte mít i nějaké kontakty a musíte mít nějakou podporu na tom daném trhu. My jsme měli tu možnost se seznámit s manažery britského investičního podnikatelského fondu UKTI, kteří nám vlastně pomáhají v tom, aby jsme se dokázali co nejrychleji etablovat na britském trhu. A myslím si, že od nich je to velmi sympatický přístup, který samozřejmě pomáhá firmám, ale pomáhá i tomu danému státu. Když se vrátím k tomu obchodníkovi, jdete cestou agentury nebo cestou třeba referencí nebo přes kontakty, o které jste zmínil, protože najít obchodníka je těžké v Praze, natož v Londýně. My jsme začali v srpnu 2011 prodávat Brand Embassy přes partnerské agentury. Agentury jako Isobar, Wunderman a několik dalších celosvětových agentur vlastně začalo prodávat Brand Embassy. My jsme si ale brzy uvědomili, že ta největší kvalita, kterou můžeme dát těm značkám, je v tom, když jim opravdu my sami vysvětlíme, jakým způsobem by měli Brand Embassy používat. Tím pádem jsme se rozhodnuli ukončit většinu partnerství s těmito agenturami a začít oslovovat napřímo klienty. Čili v současné době tvoříme obchodní tým, který se sestává jak z mezinárodního týmu, který sídlí tady v Praze, tak vlastně i lidí, které vyhledáváme přímo v Londýně a ve Frankfurtu a v Mnichově, tak aby dokázali Brand Embassy prodávat na těch lokálních trzích. Dokážete říct nějakou zkušenost s rozdílem mezi trhem třeba anglickým a německým? Zpravidla v některých oborech mají Němci daleko větší podezíravost vůči Čechům a vůbec východní Evropě. Možná, že v Londýně je to daleko víc kosmopolitní přemýšlení, kde když je dobrý produkt, tak proč ne? A nikdo nepátrá potom, jestli je z Izraele, z Indie nebo z Čech. Jakou vy máte zkušenost? Naše zkušenost je zatím taková, že oba dva týmy jsou extrémně vyvinuté oproti České republice. Přesto je v Česku je spoustu kreativních lidí a v mnoha věcech Česko nezaostává za těmi západními státy, tak když to vezmu úplně z hlediska vývoje a důvěry v nové produkty, tak určitě jak Velká Británie, tak Německo je dále než Česko. Nicméně Velká Británie je opravdu více kosmopolitní, čili určitá národnost se zde ztrácí. Na druhou stranu vůbec to neznamená to, že byste neměli mít západní zkušenosti a že byste neměli být už suverénní na tom daném trhu, aby vám ty firmy věřily více.
v Německu. My jsme se zatím s těmihle, řekněme, problémy nesetkali. V Německu nemáme problém navazovat vztah s těmi zákazníky, ale je to trh, který se vyznačuje tím, že pokud nemáte reference z té dané země, tak, tak to máte o mnoho těžší vlastně prosadit váš produkt. Větší konzervatismus. Dá se to tak. Jak je to s trhem ve Spojených státech? Máte tam konkurenta nebo uvažujete, rozlišíte se o tom, jestli nezačít rychle budovat i nějakou prezenci v Americe? Mm-hmm. My zaprvé, tak jako my jsme globální produkt, nebo pomalu se stáváme globálním produktem, který je mířený na globální trh, tak máme i globální konkurenty. Takže nemáme konkurenty, které by byly třeba přímo jenom ve Spojených státech nebo jenom ve Velké Británii. Velmi často jsou to firmy, které jsou aktivní všude po světě. My se vyznačujeme jinými konkurenčními vlastnostmi, než mají oni. Velkou Británii nebo Spojené státy americké jsou to jedni z těch trhů, o kterých sníme, že se tam dostaneme co nejdříve. Přesto my jsme se rozhodli, že vlastně v prvním roce existence se zaměříme na trhy v Evropě a následně budeme postupovat vlastně na základě nějaký analýzy a na základě zpětné vazby od potenciálních klientů na další trhy. Může to být Spojené státy americké, ale můžou to být také ty neuvěřitelně rychle rostoucí státy, jako je Brazílie, Čína, Indie a tak dále. A jaký je váš obchodní plán? Jaké máte plány? Jak čísla chcete udělat obratově letos, jak v dalších letech? A jak je to s investory? My vlastně tenhle ten rok, kdy začínáme vlastně prodávat od 1. března 2012, tak naším plánem je tenhle ten rok utržit cirka mezi 500 000 až 750 000 euro za tenhle ten rok, co se týče prodeje. Rozhodli jsme se, že od prvního dne se budeme pokoušet celý ten projekt financovat sami až do té doby, kdy budeme vědět, že ten produkt má globální potenciál. To se zatím daří, takže financujeme si produkt sami. Daří se nám to poměrně dobře, navíc vyděláváme nějaké peníze z prvních klientů, které už vlastně máme od srpna roku 2011. A v závěru roku 2012 bychom chtěli žádat vlastně o investici, takzvaný A-round investment, který by nám měl pomoci k tomu vlastně zrychlit ten proces té expanze a vůbec i technologického vývoje. Můžete si představit dneska už ten model, jakou investici potřebujete, aby to mělo vůbec smysl, aby vás to opravdu posunulo na novou úroveň a dokázalo to dynamicky akcelerovat růst obratu? Samozřejmě nějaký plán v tomhle to máme. Ten plán je založený na tom, že si myslíme, že dokážeme určitý počet zemí do nich úspěšně vstoupit. Tenhle ten rok ta investice se většinou pohybuje. V současné době mluvíme o nějakých 1,5 až 3 milionech euro jako ten investiční vklad. Ale vlastně ta výše té investice se bude pohybovat určitě podle toho, jaký výsledku budeme vlastně dosahovat ještě v průběhu tohoto roku. Nezvažujete přece jenom se obejít bez toho investora a neztratit ten významný podíl ve firmě a růst organicky, nemít za sebou ten tlak, tak když jsme do vás dali těch 50 nebo 70 milionů korun, tak chceme, abyste vydělávali 10 milionů ročně. Neuvažujete i o té alternativě, že byste to ufinancovali z vlastních zdrojů? Tyhle ty alternativy tady určitě vždycky jsou a já jsem poměrně šťastný za to, že veškeré firmy, na kterých jsem se podílel v minulosti, tak jsem vždycky dokázal financovat sám nebo vlastně v partnerství s mými kolegy. Nicméně u Brand Embassy se držím toho myšlenkového, řekněme, procesu, že buď můžu mít firmu, kterou budeme 100% vlastnit, ale nebude mít výsledky, se kterými bychom byli spokojeni. A nebo můžeme vlastně například polovinu firmy nebo 40% z té firmy, ale může mít opravdu globální dopad a můžeme mít z toho úžasný pocit. Takže pokud uvidíme, že Brand Embassy má opravdu globální, může mít globální význam, nebudeme vůbec váhat s tím, že by do firmy vstoupil vlastně investor, který by nám pomohl nejenom těmi penězi, ale i třeba svojí vlastní zkušeností, kontakty na zahraničních trzích a tak dále. Máte nějakou rámcovou rovnici, že za 2 miliony euro byste měli udělat do roka 2 miliony obratu? Je tam něco zatím ne. Jsme příliš v rané fáze, aby jsme tohle takhle mohli odhadnout. Jasně. Já vám moc děkuji, že jste přišel do studia. Budu držet palce, protože jste našlápnutí na to udělat docela hezkou mezinárodní firmu. A těším se, že zase někdy naschledanou. Děkuji za pozvání. Vám děkuji za pozornost.